Takže v Senátu teď prošla další Senát je pojistka demokracie, ale bohužel prošla přes něj korespondenční volba, již jste odpůrce, já vlastně také. A budete s tím něco dělat, až přijdete, pokud se stane, že vyhrajete volby za rok? Pokusíte se to zvrátit? Pokusíte se tu volbu zrušit? No, my jsme slíbili, že jak u těch daňových oblastí, jak v té daňové oblasti, tak v těch věcech, které jsou kontroverzní, tam určitě spadá korespondenční volba, takže budeme dělat revizi. My se prostě na to podíváme, já vám teďka nedám tady ruku do ohně, že to určitě budeme jakoby negovat, prostě principiálně jsem proti tomu, ale teď jako nechci to říkat dopředu tak, aby to pak vyvolávalo dojem, že hned druhý den po volbách začneme všechny věci, co schválila tato vláda, okamžitě rušit. Jinými slovy, nechci se chovat jako tato vláda, která prostě třeba u EET jako vlastně nezohlednila ten vývoj a zrušila to, protože to brala jako nějakou politickou mantru a vlastně to zrušila i proti tomu, že to ti samotní podnikatele, který to možná na začátku je to obtěžovalo, tak se pak nakonec ukázalo, že to oni sami chtějí. To znamená, já principiálně jsem byl vždycky proti, jsem proti, budu proti korespondenční volbě, ale jakým způsobem se potom k tomu postavíme, jestli na to budeme mít sílu, tak to já vám takhle úplně jako neřeknu. Já udělám jako maximum pro to, aby jsme to nahradili něčím jiným, aby se pomohlo těm lidem, co jsou v zahraničí, ale aby se naplnil ten cíl, to má pomoct těm lidem usnadnit tu volbu v zahraničí, ale ne korespondenční volba. Tady mám pocit, že ten cíl se plete s tím prostředkem. Mm-hmm. Vy máte svůj YouTube kanál, jmenuje se Dvojí metr. Sledují vás také lidé ze zahraničí? Díváte se někdy na nějaká analytika, na analýzy? Teď jsem se dlouho nedíval, takže upřímně nevím, ale z těch reakcí, které tam mám, minimálně v komentářích, jsem pochopil, že ano, a že si to hledá postupně pomalu svoje diváky i mimo Českou republiku. Já jenom přemýšlím teďka, jak dál, jak to jako ještě víc udělat jako sexy, jako toto natáčení, tak, aby se to našlo ještě víc fanoušků, protože je vidět evidentně, že ten samotný Dvojí metr jako téma, že se chytlo, že ti lidé, i kdyby stokrát neměli rádi Babiše nebo ano, tak cítí, že tady je určitá nespravedlnost, že se na jednu a stejnou podobnou situaci ty opinion makersi, novináři často, dívají dvakrát jinak a to je to, co je hrozně štve, že vlastně oni by to chtěli, aby se to promlčelo a já na to upozorňuji. Tak jestli ten formát ještě nějakým způsobem udělat atraktivnějším, tím, že by ho třeba zkrátil nebo to jinak jako rozdělil nebo více soustředil na sociální sítě, aby ta videa se dál šířila, přece jenom už mám nějakých 137 dílů, takže bych to chtěl ještě někam dál jako posunout k té větší atraktivitě toho Dvojího metru. Jak to vlastně vnímáte dneska? Dřív to byla taková nepřestupná linie, novinář, politik sděloval něco tiskovým zprávám novinářům nebo přes tiskové konference, ti to nějakým způsobem zpracovávali a ta média skutečně fungovala jako médium, čili prostředník mezi někým, mezi politikem a voliči, publikem a teda. Ale vlastně dneska spousta politiků má své sociální sítě, různé kanály a vy máte právě tenhle ten tematický kanál. A vy se vlastně v podstatě z toho, co říkáte, tak vy trošku mluvíte vlastně už jako novinář, dramaturg, jakoby vystupujete z toho politického, já nevím, jak to říct, jste role politika, jakoby je najednou dvojí. Jste zároveň politik, zároveň jste influencer, jako nejste jediný, jo, ale influencer, tvůrce nějakého obsahu a přemýšlíte, jak to. Jasně, je to i pro vás i kampaň, jasně, ale zároveň tam máte nějaký obsah, že jo? Tak jak to vnímáte? Já si myslím, že já jako politik prostě využívám ty možnosti a ty prostředky, které jsou, které tady v době, kdy já jsem dělal tiskového mluvčího před 25 lety, tak tady nebyly a já, když jsem posílal tiskovou zprávu, o které jste hovořila, tak jsem stál u faxu jak blázen a posílal jsem fax. Tak to posunulo tímhle způsobem, že prostě můžu točit profesionální videa, dávat to na různý kanály, na různý sociální sítě.
dělat z toho ještě nějaký střihy a používat to dál. Nepovažuji to za jakoby novinařinu nebo kvázi novinařinu, je to prostě prostor, jak politik může vlastně rozšířit ty komunikační kanály a právě nespoléhat se jenom na ty novináře, protože jak se vyvíjí ty technologie, tak se bohužel vyvíjí i věci, které by se podle mě vyvíjet neměly. Ty měly být jako stále, v tomhle já jsem konzervativní. Liberální jsem v těch technologiích a jejich využívání a konzervativní v tom, že prostě novinář je novinář, který, jak jste správně řekla, vlastně jenom tu informaci vlastně tlumočí těm čtenářům, protože ty čtenáři nemohou být na každé akci, třeba tady, kde to spolu točíme, nebo v Poslanecké sněmovně a tak dále. Ale bohužel se z toho tlumočení stalo to, že ty novináři sami tam do toho vtělují svoje vlastní názory. Už dneska není moc rozdíl mezi jako článkem zpravodajským a komentářem. Notabene ty sociální sítě s tím zahýbaly, že ty novináři tam dnes a denně vyjadřují svoje osobní názory, často černobíle, ve prospěch nějakého politika, v neprospěch nějakého jiného politika. To znamená, že potom, jak pak s ním, s takovým člověkem, chcete vést rozhovor nebo chcete mu dát rozhovor, když víte, jak jednostranně on informuje, jaký má on názor. Takže podle mě je tohle to budoucnost, že ty politici prostě budou využívat tyhle ty kanály jednak kvůli těm technologiím, to by se dělo jen tak jako tak, ale právě proto, že ti novináři už dávno ztratili tu svoji jakoby neutralitu a dávají jasně najevo, komu fandí, a v té chvíli prostě vy nechcete dobrovolně do jámy Lvové a mít nějaký duel, kde to bude moderovat moderátor jako rozhodčí, taky asi těžko budete hrát fotbal, když vám to bude pískat někdo, kdo je příbuzný, když to takhle řeknu, aby tam byla nějaká paralela s hráčem toho protějšího týmu. To prostě to je to jako nepříjemný a místo fňukání je potřeba na to nějakým způsobem reagovat. Když jste se teď dotkl těch médií, tak teď v České televizi byl zrušen pořád 168 hodin. Byla i odejita Nora Fridrichová, jeho zakladatelka, což samozřejmě v mnoha lidech, jak se vyvolalo radost, pocit zadosti učinění a pocit, že se v České televizi něco děje. Minimálně alespoň ten pocit, vypadá to tak. Nicméně, co mě třeba osobně zaujalo, bylo to, že skoro nikdo neprotestoval a kdyby se to asi neřeklo, tak si toho možná ani lidé nevšimnou, jenomže to třeba nepůjde. Byla ta malá demonstrace Milionu chvilek. Řada lidí se bojí, řada i politiků se bojí třeba nějakým způsobem zasáhnout do České televize nějak výrazněji, do jejího statusu, že by se děly zase ty velké nějaké třeba demonstrace a tak jako tehdy. Myslíte si v době té televizní krize, myslíte si, že by to tak bylo, nebo kdybyste se třeba rozhodli zrušit Českou televizi po té, co třeba budete vládnout a nahradit ji nějakým novým médiem veřejnoprávní služby, nebo upravit tak, aby to fungovalo tak, jak má? Ten zákon není špatný o České televizi, kdyby se dodržoval, tak by byl v pořádku. Ne, tak já začnu od konce. My určitě, a já jako předseda mediálního výboru to budu chtít otevřít už teď, byť jsme v opozici a nikdo nás moc neposlouchá, aby jsme šli logicky. Mohla by na to slyšet pravicová vláda, nebo takhle se popisuje, že to je pravicová vláda, to znamená, a ta logika je, nejdřív definuju tu veřejnoprávní službu, to, co vlastně chci, potom po té instituci, po té České televizi, a pak mi z toho vyjde, kolik to všechno bude stát, a pak na to můžu nastavit ty parametry financování, to je zvýšit, snížit koncesionářské poplatky a podobně. Ne, opačně. To, co zažíváme teď, bude ve sněmovně, že my budeme zvyšovat koncesionářské poplatky, což samo o sobě mě tak nevadí, jako to, že se rozšiřuje okruh lidí, kteří to mají platit bez ohledu na to, jestli mají televizní přijímač nebo ne, včetně toho, že to mají platit firmy bez ohledu na ten televizní přijímač, ale s ohledem na počet zaměstnanců, což je úplný úlet. Tak a teprve poté se někde v pozadí tvoří, byť teďka zatím paralelně, nějaké memorandum, ale to bude schváleno až po tom, co my projdeme v té Poslanecké sněmovně. To znamená, že já si jako politik přečtu memorandum, kde je nějaká definice, zakázka na nejbližších 5 let,
na kterou se ten zákon tak jako velmi obecně odvolává, ale já si to přečtu až poté, co skončí druhé čtení, takže já pak nebudu moc vtělit do toho případno nějaký nesouhlas nebo nějaký posun do pozměňovacího návrhu. Takže tady je to úplně opačně. Tady to vůbec já nechápu. Takže oni prostě spěchají a je vidět, že oni mají pravicové jenom řeči, ale ve skutečnosti tady vlastně schválí navýšení a teprve potom hledají tu definici. A kdybychom se shodli, že ta definice je třeba užší, než tak, jak je to vnímáno dnes, tam by najednou zjistili, že se zvyšovat poplatky nemusí. A já to vždycky dávám krásně, abych to vizualizoval pro lidi, pro diváky, například u sportu. A to je prostě politické rozhodnutí. Má Česká televize jako veřejnoprávní subjekt za úkol přenášet ty sporty, které jsou sami o sobě populární a nepotřebují tu podporu, jako je fotbal, hokej? Já si myslím, že ne, to patří na komerční, do komerčních jako médií. Naopak v České televizi by měly mít prostor ty sporty, které se prostě na ty komerční stanice nemají šanci dostat. Já tam vždycky dávám jako krásný příklad ping-pong, protože hraju ten ping-pong, ale on je to krásný příklad, prostě nemáte šanci, nemáte tam tolik sponzorů, není o to takový zájem. A to je ta role za mě, veřejnoprávní, té televize. Protože komerční televize nemají šanci, aby to začali točit. A tam najednou, když se o tom začnete bavit, je to věcná debata, opozice, koalice by tam nemělo hrát roli, prostě věcná, odborná, ale politický názor na to máte nějaký. A pak, když dojde k nějaké shodě, tak najednou zjistíte, že nemusíte pokrývat ty nejdražší mistrovství Evropy, světa a tak dále. A najednou zjistíte, že jenom v tomhle segmentu sport, a to jsem vzal jenom sport, a jsem nevzal ty další, tak je tam najednou, může být, když se na tom shodneme, úspora v tom, na základě té definice té veřejnoprávní služby. A pokud já díky tomu, já jsem zapomněl vlastně na začátek na ten prvotní dotaz, který jste měla, já jsem vlastně končil tou veřejnoprávní, to bylo těch 168 hodin, jasně, už vím, to zrušení. No já jsem se schválně k tomu vůbec nevyjadřoval, protože si myslím, že to politiku vůbec nepřísluší. A tady krásně jste mi vlastně nahrála, to je ten krásný dvojí metr. Protože ti politici, kteří nás obvinují, jak chceme ovlivnit Českou televizi, zejména od Pirátů a ze STANu, tak se k tomu vyjadřovali. Celkem proaktivně. Kdyby jsme to dělali my, by to bylo opačně, tak se do nás všichni pustí, proč se vyjadřujeme k rušení jednotlivých pořadů nebo k fungování jednotlivých jako moderátorů. Protože to politikovi nepřísluší. Tak já jsem se k tomu fakt jako, jsem tomu dal distanc, nekomentoval jsem to, nedělal jsem k tomu nic. Politici STANu a Pirátů zejména ano. A najednou nezazněla ta kritika, že ty politici tím svým vyjádřením vlastně tlačí na tu Českou televizi. Takže dvojíme to. Ale tady já u toho mám k tomu vlastně teď, že už je všechno vlastně rozhodnutý pase, dokonce jsem si přečetl, že paní moderátorka už tam ani nebude pracovat v České televizi, že skončila ke konci srpna. Včera. Což bylo vlastně včera, že to točíme 1. září. Tak já mám k tomu jednu poznámku. Mě tam zaujala jedna zajímavá věc, která vlastně zapadla. A to je to, že vlastně na 168 hodin jsme si obecně dlouhodobě stěžovali my, že to bylo nefér. Že ať už jsme byli v koalici, jako člověk ještě bere, že ta kritická novinářina směřuje k tomu, kdo má moc. Ale teďka jsme v opozici a ta kritická novinářina, byť se to rozdělilo, směřuje teďka na vládu, ale stále je tam velká část, která směřuje na nás, už ale jako v opozici. Mm-hmm. Což v takové míře nemířila na opozici, když tam byla pětikoalice v opozici. Tak my jsme si, tak jako by permanentně si člověk jako stěžoval na to, že tam vlastně nezazněl názor té druhé strany, nebo že když to bylo nějaký pro a proti, tak ten názor bylo jasně vidět, co chtějí ty dramaturgové toho pořadu, nebo ten samotný pořad, ty novináři. A ten názor, který oni nehájili, tak tam v zásadě byl zesměšněn. Takže buď nezazněl vůbec, anebo byl v takové podobě, že vlastně bylo divákovi patrné, na jaké straně stojí autoři ty reportáže. A to mě vadilo, to jsem jakoby u těch jednotlivých těch jakoby kritizoval. Ale zajímavé je, a teď přijde
ta pikantnost, ten paradox je, že vlastně v odůvodnění zrušení toho pořadu, i to, o čem mluvila Nora na zasedání Rady České televize, kde jsem byl jako host se podívat schválně, abych nasál tu atmosféru, tak tam vlastně zazněly ale situace z reportáží, které ku podivu byly proti této vládě nebo proti politikovi z pěti koalice. Jedna ta kritika byla, že v reportáži o Pavlu Novotném on dostal prostor. Druhá se týkala toho zákroku, nezákroku na filozofické fakultě a stížnosti některých rodičů, těch zemřelých studentů po té střelbě na filozofické fakultě. Že jako tam zazněl názor té maminky, nezazněl tam názor té policie. Což vlastně, že vlastně ta kritika z poslední doby se opírá paradoxně o to, o ty výjimečné případy, kdy ten pořad se pustil do někoho z té vlády. A tohle jsem ještě jako ve veřejném prostoru neslyšel, to vlastně nezaznělo. To já považuji za neuvěřený paradox, protože když se podíváte na počet reportáží, které byly namířeny proti ANO, tak dalece převyšuje proti vládním stranám. A přesto vlastně jakoby to zdůvodnění zrušení toho pořadu nebo ty chyby, které i rada projednávala, tak se týkaly zrovna těch reportáží, které jakoby byly namířeny proti vládním subjektům. Zatímco evidentně v tom případě jakoby to vychází, že všechny ty reportáže, které byly proti ANO, tak byly jakoby cáj, byly v pořádku. To je takový zajímavý moment. Ale to teďka říkám originálně vám, já jsem to nikdy, jak říkám, nekomentoval právě z těch důvodů, abych nebyl obviněn, že tím svým komentářem já někomu nahrávám a že se pletu do výsostního postavení managementu České televize, které má právo se to rozhodnout. Ani rada České televize by to neměla hodnotit, proto jsem byl na tom jednání rady. Takže ukončím to tím, že i tenhle ten příklad je příklad toho dvojího metru. Představte si, kdybych já psal věci, které psali zejména Piráti ohledně rušení toho pořadu a vlivů na ředitele České televize, který byl i pod tlakem údajně, jsem se dočetl ANO, tak my jsme v opozici, nemůžeme ovlivnit ani členy rady, oni si tam ve sněmovně dělají, co chtějí, ale údajně zase zatím jsme my, to je neuvěřitelný, to znamená, oni mají všechno dneska, sněmovnu, senát, prezidenta, a když jim něco nevyjde, tak to nakonec hodí na nás, kde my tu moc prostě reálně nemáme. Nemáme. A přesto zatím údajně jsme, tak si představte, kdybych já to takhle řekl a někde komentoval, že nějaké zrušení pořadu nebo vyhození moderátorky, že zatím stojí Piráti nebo něco, tak se dostanou pod obrovský tlak, že politicky ovlivňuji tu Českou televizi a ještě do toho se snažím namontovat svoji konkurenci. A to jsem já teďka vůbec nezaregistroval. To je zajímavý postřeh. On mě totiž všichni byli tak nadšení, že ten pořád se ruší, že si vlastně tuhle otázku nikdo nekladl. Ale je fakt, že jsem asi předevčírem mluvila s jedním z novinářů a ten právě taky jmenoval, že to bylo, že dělali opravdu nějaké problémy 168 hodin a jmenoval právě příklad s tím Pavlem Novotným, že mu nedali prostor pro vyjádření. To je pravda, no. Já jsem to teďka nekomentoval, ale přišlo mi to fakt jako zajímavý. Protože těch reportáží prostě to je fakt jakoby nesrovnatelný a ono to moc neustalo ani to, že my jsme šli do opozice. Já vždycky beru novinařinu, to jsou ty hlídací psi demokracie, my jsme se ptali o roli novináře. Tak ten novinář má jakoby hlídat toho, kdo má moc, vybírá peníze daňových poplatníků, rozhoduje, co se s nima bude dít. A to jsou ty, co vládnou, logicky. A já mám pocit, že u nás někteří novináři i v České televizi jsou hlídací psi opozice. To je úplně absurdní záležitost. Takže já už těm některým novinářům říkám jako provládní novináři, takže nejsou hlídací psi demokracie. Protože nehlídají tu demokracii, oni hlídají někoho, kdo nemá moc a nechají působit toho, kdo tu moc má. A přesto všechno, že bych měl velký nutkání to komentovat, tak jsem to ani nekomentoval, dokonce jsem ani neprojevil radost nebo jakoukoliv emoci se zrušením 168 hodin a jenom jsem to pozoroval. A teďka, když se mě na to ptáte, tak vlastně tu věc, kterou jsem měl v hlavě, že vlastně to zdůvodnění bylo zrovna náhodou u těch reportáží, které byly jakoby proti vládním politikům, tak mně přijde jako fakt jako zrovna u 168, to je jako neskutečný paradox.
Bych řekla, že tyhle niance lidé vnímají. Nevím, jestli si všimli přesně toho, co jste teď říkal, ale celkově si všímám. A lidé, kteří právě protestují proti třeba současné vládě, tak jsou označováni za nesystémové, antisystémové. Mm. Ale paradoxní je, že právě mně přijde, že ti lidé naopak ten systém chtějí, aby pracoval tak, jak má, a aby se tohle nedělo, a aby novináři hlídali vládu, tak jak šli po krku předtím vám, když jste byli ve vládě, tak já jsem právě čekala, říkala jsem fajn, tak pozitivní je, že teď se to otočí, ani půjdou proti pěkně koalici. A to vlastně dneska nevidím. A ti lidé to vnímají, a když to říkají, tak jsou upozorněni na to, tak jsou označováni jako antisystémoví, přitom ti lidé naopak chtějí, aby ten systém fungoval. A vnímáte to taky takto nějak? Jo, to popsala jste to správně, prostě ta politika novináře má nějaká pravidla. Já bych to nenazval jako, že má jít proti vysloveně, ale má nastavovat novinář primárně zrcadlo a hlídat toho vládního. Já jsem o tom tady mluvil na tom meetingu. Takhle jsem já vytočil Jakuba Železného, protože to mě v té chvíli jako naštvalo. Já jsem celé 4 roky, když jsem chodil do televize, do Událostí, komentářů jako vládní politik, tak jsem očekával to, že mám proti sobě oponenta z opozice a zároveň na mě bude přísnější ten moderátor, protože já jsem tam ten vládní poslanec, který definuje tu agendu, má nějaký návrh, musí ho umět obhájit, musí umět snést kritiku. Dostal jsem se do opozice, ty role se prostě vyměnily. Evidentně. Já už nedefinuju tu agendu, to definuje koalice, ta nás tam válcuje, takže ještě tam je to, ještě to je vlastně znásobeno tím, že my jsme té opozici vyšli občas stříc, ale tady ta opozice nás prostě válcuje. To znamená, že můj vliv v té chvíli, až na nějakých pár odborných věcí kolem milostivého léta, hromadných žalob, poplatku za předčasně splacenou hypotéku, kde člověk tím tlakem, nějakým odborným náhledem něco nějak jako ovlivní, ale u ostatního máte nulovou moc a přesto ten novinář mě tam jakoby grilluje, jako bych tam já byl ten vládní politik a ten vládní politik tam sedí a vlastně se mi směje. A v té chvíli mě to hrozně naštvalo. A to je ta známá scéna, jak na mě hodil papíry pan moderátor, ať si přečtu ty otázky dopředu, že on vlastně grilluje všechny stejně. Ale ten pocit prostě člověk, já jako mám dlouhodobě a to nálepkování, je to vlastně soustavně furt to samé téma, je to ten dvojí metr. Prostě v momentě, kdy se tady demonstrovalo proti předchozí vládě, tak to byl právě ten symbol demokracie ani a nebylo možné, aby se ozývalo, že ti lidé jsou dezoláti, populisti, bezzubí, antisystémoví, jak jste říkala, náckové, fašisti a tak dále. A teďka to zaznívá teprve v momentě, kdy teďka v současnosti demonstrují lidé, manifestují, chodí na nějaké akce proti současné vládě. A to je neuvěřitelné, kdyby to bylo jednou výjimečně, protože to svolává nějaká podezřelá osoba, chodí tam divní lidé, hajlují tam něco a tak dále. Ale já to celkem pozoruju právě pro ten svůj dvojí metr. A já jsem opravdu dokonce i odborářskou demonstraci oni byli schopni schodit, že to vlastně Středula udělal, protože to použil jako na prezidentskou kampaní. Jinými slovy, v zásadě se dá říct jako zkratka, že jsem nezaznamenal větší demonstraci, manifestaci proti této vládě, která by nechytla nějakou diskvalifikující nálepku. To, že s nima nesouhlasím, to říct můžu. To je prostě normální. Jo? Někdo bude, když budu vládní politik protestovat, já s nima nesouhlasím. Ale diskvalifikující, že se tam sešli náckové, že tam proruští trolové. A ono se to právě vyvíjí, jo? Předtím to byli populisti, dezoláti. Pak to byly proruští šváby a dneska už se to přechází z proruských švábů na nácky, nacisty, což to je neuvěřitelný, jo? To je to prostě vyprazňování slov a hlavně to právě, to je ta antisystémovost, když vlastně znemožníte lidem říct ten svůj kritický názor vůči vládě, ano, nezavřete je pro tuto chvíli, ale tím, že jim dáte takovouhle diskvalifikující nálepku, tak je vlastně z toho veřejného prostoru diskvalifikuje. Ono to není moc příjemný o sobě číst, vidět fotky, že jste na náckovské demonstraci a podobně. To znamená, mě hrozně baví, jak mi ty novináři a ty koleční politici říká, zakazuje někdo těm lidem demonstrovat. No, nezakazuje. Ale to, že jim dávám nálepky, které jsou nepravdivé, tak zaprvé o nich lžu a za druhý prostě je fakt jako z toho diskvalifikuju. Prostě jim to znechutím těm lidem.
Takže to je krásný dvoj a ten je permanentní. Ten je prostě, ten je permanentní. A proto je to tak štve. Proto říkají 2 metr Patrik Nacher a podobně. Takže je vidět, že jsem se jako k tomu trefil, protože ať už otevřete a zeptáte se mě téměř na cokoliv, co souvisí s nějakým fungováním koalice, opozice, novinářů a tak, tak tam také narazíte na měřitelný, viditelný dvojí metr. Přitom demokracie je založená na pluralitě názorů. Když není pluralita názorů, nemůže být demokracie. No. Zvláštní, že to říkají zrovna strany, které se označují pomalu jako jediné demokratické, tedy sami se tak označují, nikdo jim už tak neříká. Oni se označují za demokratické, ale vlastně oni vlastně tu demokratickou diskusi nechtějí tímhle s tím. A automaticky vám dávají nálepky těm, kteří naopak tu diskusi demokratickou chtějí a bojují za tu pluralitu a bojují proti jako nenápadně nastupující cenzuře. Ale takovýhle paradoxů máte spoustu. Vždycky se říká, se popisuje, že ty voliči těch vládních stran jsou ty vzdělanější z těch velkých měst, Prahy, že jo, a tak dále. Zatímco ti voliči ANO, SPD, teďka nově i motoristé, sobě, ty tam do toho spadli taky. Prostě jinými slovy, kdo nevolí pětikoalici, tak má voliče jako hloupější, z menších měst, nemají informace a tak. Tak kromě toho, že tím vlastně urážejí ty lidi, že už to není o urážení těch politiků, my to nějak sneseme, my to můžeme vrátit v tom příjem přes, ale ty lidi ne. Tak urážíte ty lidi, urážíte ty voliče. Ale kromě toho potom, když pak vidíte ten způsob té komunikace, a já jsem na tom meetingu dneska tady říkal, tak tyhle ti lepší, vzdělanější svýma informacema, pak když se s váma na Twitteru, na X-ku nejčastěji zbaví, tak, nebo něco komentují, tak oni uráží, jsou vulgární, používají body shaming, prostě u mě třeba trpaslík, skrček a podobně, a to dělají ty vzdělanější, chytřejší, rozumíte? Takzvaně liberálové. Ti liberálové, ti informovanější, že pak bych jako položil řečnickou otázku, tak jestli takhle urážej, fakt jako urážej, jsou vulgární, hnusný, tyhle ty lepší, tak co potom čekat jakoby od těch horších? To je přece úplně legitimní dotaz. A tohle je fakt jako beznaděj, to je každý den. I to, že člověk napíše, dá tam vlastně plakát, kde vedle sebe je Filip Turek, Petr Macinka, Boris Šťastný jako kandidát do Senátu, já. Bez ničeho, nepíšu, jsme nejlepší, máme vizi, zachráníme vás. Rozumíte, co by mohlo vyprovokovat teoreticky? Mm-hmm. Jenom sejdeme se v neděli 1. A i to vyvolá vulgarity. Tak to prostě něco říkám o těch lidech, to prostě není možný tohle.